Čaša, podcast. Pojďte, nebojte se, to nevadí, že jste ve službě. To nevadí, že jste ve službě, pojďte mezi lidi. Stejně vám platí výplatu. Ty jsou tam a tam. Takže, už je tato země! Kdo tomu tady šéfuje? My! Co chceme? Svobodu! My chceme? Ne! Dokážem to? Jo! Teďka řekněte, nechte se. Vždycky jsme byli! Vždycky jsme byli! My jsme malá všichni spojení!